OK, takže čau, tě vítám u novýho videa a toto bude prostě takový netradiční video. A o co bude v tomto videu? Tak bude o to, že se mě hodně ptáte, co to bylo za písničku, jak se jmenovala ta písnička, kterou si použil ve videu, blabla a tak dále. Už mě to celkem začíná štvat, že se mě furt ptáte na ty písničky, tak jsem se rozhodl v tomto videu, že vám řeknu moje nejoblíbenější stránky, kam si chodím vybrat písničky. Většina z nich je techno. No a prostě jak jinak to se používá často ve videích. No a jsou celkem 4 a jedna z ta stránka z toho to jsou takové ty sound efekty, prostě kde to není techno, no jsou to takové chillovací písničky prostě a takové ty efekty, které se hodí do videí. No nemá to cenu protahat a jdeme na první stránku. A to je zrovna ta chillovací s těma sound efektama. A jmenuje se Gaming Sound FX. No a prostě pokud byste mi nerozuměli, protože neumím anglicky, ta moje angličtina, to je špatný, tak vám to tady někde ještě napíšu. No a prostě, jak už jsem říkal, to je taková ta chillovací stránka, kde si najdete ty efekty. Pár jsem si jich vybral a prostě jsem s touto stránkou celkem spokojený. Moc tam už nechodím, protože všechny potřebné efekty už mám stáhly a tak. Takže tady tu stránku prostě doporučuji minimálně, no. Druhá stránka, kterou zná asi každý a kdo ne, no prostě nebudu říkat své, ale prostě fakt nejznámější stránka, která je takhle, tak to je No Copyright Sounds, neboli NCS, no a prostě nemá to cenu rozebírat tady to, prostě to jsou taky ty techno písničky, hodně si tam vybereš, je to rozsáhlý prostě a fakt tady, nevím jak bych to popsal, ale prostě určitě se na to koukněte, no. Počítám s tím, že většina to zná, takže nebudu rozebírat. To je druhá, kam si chodím vybírat písničky. Třetí je What's on Tape, nebo Tape, nebo prostě něco takového, napíšu vám to. No a tu jsem našel nedávno, týden, dva zpátky, prostě když jsem si prožil písničky. A prostě zalíbila se mi tam jedna písnička od toho, tak jsem se koukal na tu stránku. A bylo tam hodně fakt dobrých písniček, takže teďka ho používám hodně. No a prostě jsem s ní spokojený, takže ji doporučuji. A moje nejoblíbenější stránka, kam si chodím vám vybírat písničky a prostě jsem s ní úplně nejvíc spokojený, znám ji taky krátce, myslím měsíc nebo tak, ale fakt jsem s ní úplně spokojený a našel jsem tam i moje nejoblíbenější písničku a ta stránka se jmenuje Trap City, no prostě Trap, nebo prostě já nevím nějak. A budu vám to sem psát, jak jsem říkal, asi po třetí, po čtvrtý, po desátý, nevím prostě. No a ohledně té stránky, fakt jako je tam hodně velký výběr, jsou tam fakt dobrý písničky. A co se mně na té stránce líbí, tak je to, že ty písničky jsou 2 až 3 minuty dlouhý, prostě jsou taky kratší. A je dobrý, že se to neopakuje třeba u No Copyright Sound písniček, jsem si všiml, že hraje tam písnička, pak tam je cosi a pak zase to hraje, co hrál na začátku, takže furt dokola jako kdyby. A tady v těchto to je prostě úplně mix, takže fakt nějaký remixy tam jsou. Takže s touto stránkou, jak jsem říkal, jsem nejvíc spokojený, doporučuji nejvíc, moje nejoblíbenější stránka to je. No a snad jste spokojení s těma stránkama, prostě už mě napište, co to byly za písničky a tak najděte si je. A moje nejoblíbenější stránka. Písnička je, to vám tady napíšu takhle, protože tady to fakt nepřečtu. No a prostě tady ta písnička je moje srdcovka, našel jsem si ju a už ji poslouchám skoro furt i do obchodu a tak. Už mě to začíná líst na mozek, ale prostě fakt je to dobrý. Bez tak je na tom nejlepší ten refrém. No a už nebudu protáhat toto video. Snad jste spokojeni tady s těma stránkama, jak už jsem vám napsal. Určitě se mrkněte a určitě si najděte písničku. No a to bylo z tohoto videa všechno. Pokud chcete víc podobných videí, určitě dejte like a my se uvidíme u dalšího videa. Tak teda zatím, čau!